máme za sebou teď velmi zásadní jednání za účasti pana premiéra, kde jsme vlastně završili dosavadní několika měsíční přípravu velmi intenzivní na podobě novely audiovizuálního zákona. V širším slova smyslu našeho velkého reformního kroku, který bude znamenat poměrně významnou změnu ve fungování audiovize v Česku. Navazujeme na to, že před rokem jsme na Karlovarském filmovém festivalu dokázali najít shodu s Asociací producentů v audiovizi ohledně obnovení systému filmových pobídek. Po roce teď představujeme zásadní parametry naší transformační novely audiovizuálního zákona. Zmínil bych tři základní okruhy, o kterých jsme dnes jednali a ve kterých klíčoví aktéři našli shodu. První je otázka financování. Ten návrh bude obsahovat zjednodušeně řečeno princip 2% parafiskální poplatky, které budou odvádět VOD platformy, které budou odvádět kinodistributoři, které budou z převzatého vysílání. Je to věc, která je naprosto zásadní, znamená vlastně shodu zásadních aktérů na tom, že někteří z nich začnou nově platit, to se týká třeba Netflixu, to znamená těch zahraničních platform, které dosud nebyly do toho systému odváděny a také 2% budou přispívat české VOD platformy. Druhá věc, která je naprosto zásadní v tom fungování systému, je samotná transformace Státního fondu kinematografie, protože pokud se dohodneme na tomto systému odvádění parafiskálních poplatků, tak samozřejmě to množství finančních prostředků chceme, aby se zásadně promítlo v nových oblastech fungování audiovize. Zmíním tři důležité věci. Budou rozšířeny, nebo oblast podpory bude rozšířena o takzvané small screen, tedy o formát televizní, zjednodušeně řečeno. V tomto ohledu, tak jako náš systém filmových pobídek byl velmi novátorský před těmi lety, kdy vzniknul, tak dnes už jsme se ocitli v situaci, kdy to, že se nemohou formou podpory podporovat televizní formáty, se začalo jevit jako velký problém. Druhá věc, kterou chci zmínit, je, že se zapojí do forem podpory animace. To je jedna z věcí, která vznikla až opravdu v posledních dnech toho jednání a také v nějaké míře gaming. A třetí věc je, a velmi zásadní, že by se měl přenastavit systém filmových pobídek tak, aby ten dosavadní systém registrace a evidence se zjednodušil, zpřehlednil, aby ti, kteří uspějí v tom řízení, věděli, že peníze v dohledné době dostanou, ale současně je tam také podmínka na 6měsíční od doby toho rozhodnutí, že musí zahájit vlastně výrobu toho produktu. Takže to je zásadní změna ve fungování fondu. Státního fondu kinematografie, nově tedy Státního fondu audiovize. A třetí věc, kterou jsme dnes tady prezentovali, je to, že se nám podařilo nakonec najít finanční prostředky na podporu sektoru z Národního plánu obnovy, kdy tam v roce 2021 byla namalována bohužel čistě fiktivní částka. Ve skutečnosti vlastně byl ten systém vyškrtnut, tak my jsme dokázali během roku a půl najít nějakou cestu, jak z Národního plánu obnovy finanční prostředky pro podporu sektoru najít. Co chci zdůraznit a opravdu velmi pozitivně je to, že my jsme od samého začátku tento systém se, nebo tento návrh novely vyjednávali tak, abychom dospěli k nějaké oborové shodě. Netflix, Asociace komerčních televizí, významní producenti, Asociace producentů v audiovizi, to znamená, abychom ten zákon brali jako a celou tu novelu a celou tu transformaci tak jako nějakou, řekněme, shodu, nebo spíš bych řekl sounáležitost celého prostředí. Je to nejen z toho důvodu, že si myslím, že je to takto správné, aby ti aktéři našli společnou řeč v době té přípravy, ale především proto, že jak česká filmová produkce, český film,
tak filmový průmysl odehrávající se na území naší země je velmi úspěšný a povinností, řekl bych opravdu povinností Ministerstva kultury, mou i mého týmu, je vytvořit podmínky tak, aby to dlouhodobě fungovalo právě pro celé toto prostředí. Samozřejmě my musíme zákon dopracovat, my jsme vlastně deklarovali tu shodu v základních principech, ale už taky i v jednotlivých konkrétních návrzích. Bude v následujících týdnech vznikat finále toho paragrafového znění návrhu zákona. Na konci července bude tato velká novela odeslána do mezirezortního připomínkového řízení. Následně ji čeká projednávání v Poslanecké sněmovně, v Senátu. Předpokládáme tedy účinnost od 1. ledna 2025 a považujeme, pokud se toto naplní, to za velmi důležitý milník v dalším zdárném vývoji českého audiovizuálního sektoru. Děkuji a poprosím o doplnění náměstka ministra kultury, pan Michala Šeška. Děkuji, dobrý den. A pan ministr de facto řekl vše podstatné, já jen doplním, že tou klíčovou událostí dnešního dne je to, že právě aktéři se domluvili na tom spojení parafiskálního poplatku, který jde do fondu a přímé investice. To je, si myslím, jako přelomová věc, to znamená, VOD platformy, jak ty domácí, zahraniční, tak budou muset odvádět i tedy přímou investici, činit zde přímou investici s tím, že ta dohoda, a to si mezi velice vážím, je tedy 2% parafiskálního poplatku plus 1,5% přímé investice s tím, že to 1% z parafiskálního poplatku je možné v daném roce uvolnit na tu přímou investici. Děkuji. Děkuji. Otevírám prostor pro dotazy. Vidím mediář. Dobrý den, zdravím, děkuji za pozvání, Ondřej Javst, mediář. Mě by zajímalo, kolik to v případě tedy komerčních televizí, respektive Netflixu, bude vlastně ročně znamenat na těch parafiskálních, řekněme, příspěvcích, respektive té přímé investici, jestli můžeme mít nějakou představu, aspoň řádově. Děkuji. To je velmi složitá otázka, protože ty čísla se různí. Mluvíme o tom, že zákon platí od 1. My jsme si přáli, aby platil od 1.1.2025 s tím, že mluvíme o tom, že o těchto částkách se bavíme tím, jak budou nabíhat až v roce 2027, ale mluvíme o částkách v řádu vyšších desítek milionů korun. Děkuju. Ještě mediář. Tak já jdem prostor, abych se všel. Dobrý den, Pavel Peňáz, ČTK. Pokud vím, tak teď jsou pobídky pozastaveny. Dohodli jste se na nějakým překlenovacím řešení, jak to řešit, protože evidentně zájem o ty pobídky je. Ve snaze neříct tady najednou všechno během toho úvodního vystoupení, tak došlo, děkuji, že jste se na to zeptal. My jsme se dostali vlastně do paradoxní situace, kterou popsal Vráťa Šlajer, že z doby, kdy vlastně u nás na začátku roku 2022 vlastně pobídkový systém se takřka rozpadl, zatímco v ostatních zemích fungoval velmi dobře, tak my jsme vyjednali podporu 1,4 miliardy, historicky nejvyšší částku, takže pokud se Vráťo nemýlím, tak dneska v okolních zemích nebo v porovnání s okolními zeměmi máme nejvyšší nominální hodnotu filmových pobídek. Tím jsme se opravdu posunuli v částce dramaticky vysoko, ale bohužel ten systém je pozastavený prostě proto, že stávající nastavení statutu, my máme za to, že nikoli v zákona, ale statutu, vlastně vede k tomu, že tam jsou vedle sebe projekty, které se bez pochyby budou realizovat a pak tam jsou projekty, které se bez pochyby nebudou realizovat, do kterých už v současné době je zjevné, že mají registraci projekty, které se neuskuteční. Já jsem pověřil svého náměstka Michala Šaška a paní ředitelku Helenu Bezděk-Fraňkovou, abychom našli právní řešení na odblokování toho stavu. Pan premiér to dnes významně podpořil, protože opravdu to je jako paradoxní situace. I zahraniční účastníci z důležitých servisních organizací to tak vnímají. My máme za to, že tu cestu, že víme, kudy jít, nebude to úplně snadné, nebo není to, tak bych řekl, lusknutí prstem. Jedná se o rozhodnutí vlády o novele toho statutu. A věřím, že v řádu týdnu ten návrh by měl vzniknout a pak bude projednáván vládou, tak aby se tato paradoxní situace odstranila. Děkuju. Prosím ještě Ondře, jestli se chce doptat.
Děkuju. Já jsem se chtěl ještě doptat, jak vypadal nebo vypadá ten kontakt vlastně s těmi zahraničními ostatními streamovacími službami. To znamená nejenom Netflix, který asi bude na tom našem území, řekněme, nejvyšší nebo mít ty nejvyšší tržby, ale je jich řada dalších. Takže jestli jsou oni s tím nějak obeznámeni, nějakým způsobem reagují. Chválili jste tady dohodu, ale účastní se jí i ostatní než Netflix. A jak to vypadá? Ano, účastní a tady Alexandros je právě zástupce MPA, která zastřešuje jak HBO, tak Disney a uměl by říct i další společnosti, takže je to skutečně dohoda těch velkých hráčů na trhu a samozřejmě si vážíme i dohody s tuzemskými VOD platformami. Děkuju. Další dotazy? Nevidím. Tiskovou konferenci končím. Děkujem za pozornost a přejem pěkný zbytek dne. Naschledanou.